Čau lidi, vítám vás u nového videa, opět s mým editorem a dneska si dáme fotbalový kvíz od Total Football Quiz. A budeme se střídat a kdo nakonec získá víc bodů, tak vyhrává. Takže lidi, Ondra začíná. Tak, tady to bude podle mě Itálie. Co si o to myslíš? Jo. Donnarumma v bráně a... No. Řekl bych, že jo. Jo. Ano, Itálie. Second question. Ty Vojta. Tohle bude... Anglie. Taky si myslím. Je to... Country is Ano, Je to Anglie. Tohle bude... Teď Ondra hádá, by the way. Já bych řekl... Nevím to. Já bych Arábie? Senegal. Tak to nezískává is bod. the correct answer. A já... Okay. To je Argentína. Ne. Já nevím, podle brankáře jenom. Jo. Tak to je dovedení, jo. Ty jo. Abych To ani nevím já. Nahrotu... Norsko? Norsko! Na poslední Next sekundu. question. Takže teď já a... Víš to ty taky? And the national Anglie. team is Španělsko. Kámo, tak teď jsem hodně Nezískáváš ztroskotal. bod. To bylo nejjednodušší a já jsem prostě... No tak tady to je Brazílie. Omlouvám se všem za to, jak jsem to postral. Jako Španělsko. To byla Protože jedna z Brazílie, jo, to byla jedna z Here's nejjednodušších, the já to following nedám. question. Víš ty? Tlak? To víš. Ne. Nizozemsko. Answer is Japonsko. What the fuck? Víš co, ani nevidím, to nevím. Já jsem něco typnul. To je na hrotu. No tak já ne, to se mohlo být. Tak, Jo. Schmeichel, Herezo. question 10. Já můžu srovnat, a tohle je Portugalsko. Tak jednoduchý. No, Španělsko bylo možná jednodušší, ale Rádu. nebudu se radši vyjadřovat. The correct alternative is Jo, takže jenom ní za teď. Vojta vyrovnává. Tohle je Egypt. Já ti říkám, to je Egypt. To bude podle těch hodně klubů, no. Salah, Salah a ten... Marmouš. Marmouš, a zbytek nevím. Salah a Marmouš je tak nejkoho vím. Jo. choose the correct option. Můžu srovnat. Počkej. Já vím, To bude Německo, ne? taky si myslím. The correct answer is Jo. Taky jsem si myslel. No, počkat. To je na hrotu ještě. No, na strop. To nevím. To nevím. Já bych to taky nevěděl. Arabie. Tak ne. Kolumbie. Já tu Arabii jsem now musel we zkusit. continue with the next question. To je Belgie. Seš si jistý? Jsem. Jestli to vrtotí jistý. Jsem si 100% And jistý. the country is No, mě to Belgie, no tak. To není mrzí. To jazyk. Nevím. Co ti je? Já vím, Monako. Monako, co to je? Škoda. Takže teď já. Má. No.
answer Já jsem is si nespomněl. Uruguay, no jo, já jsem, tyjo. Kámo, to je nejhorší knowledge na světě. Tohle co bude mám. Turecko, nevím, říkám, že to je Turecko. Neznám hráče, ani nevím, To ale ne. typuju Turecko. Tam by byl Gilernas. Nigeria. football Kámo, my team. máme strašnou knowledge, ale... Kámo, co to je? To už je těžký. AC Milan. Saudská And the Arábie třeba. national team is Ne, Itálie. Ne. United States, jo. Jo, Vím, tak Chorvatsko. Tohle bude Chorvatsko. si taky myslím, no. A bude ještě Modrič. Realu. Jo. question 20. A teď jak jsem, já to vím. Víš, jo. Ještě, Ona na co tam je? Já nevím, jak se to jmenuje. The Cameroon. answer is Jo. Tak to vím. Salvo z Madridu. Já to napoví. Turecko, kámo. Golar ježi. guess the correct option. Já si myslím, že co to je za Barcelona. Nej Barcelona, to je nějaká taková verze Barcelony, to je nějaký klub, Chelsea. nevím odkud. Chelsea má hodně hráčů. Nevím, Saudská... Correct Ne, to alternative bude is Slovensko. Ne. Já jsem chtěl říct Vážně. Štěněra, ale to by nebylo Slovensko nikdy. Švýcarsko? Nevím. Říkám Švýcarsko. Jako Jo, asi jo. Řekl bych, že... Švýcarsko, ano. Kobo. How many questions have you got right? No, to bude těžké. To víš? Ale asi mám ty, Jaký, no? Skotsko. taky bych asi typoval. The correct answer is Nevím, jak se to řekne. Ne, to ne. Jižní Afrika? Asi. Tohle bude, já nevím. Hearts of Oak. To je Apple, to já nevím, to bude. Kámo, my máme knowledge, To- ale tohle asi, ale to Španělsko to Ghana, jsem jo. promarnil. this is the Bonus, question. můžu vyhrát, kdybych tohle věděl. Pravá. To víš. Ne. Leave your answer in the No, comments. tak lidi, Don't forget to tenhle subscribe quiz and share the skončil video with your remízou. friends. Check out Naše these videos. knowledge. Remember, we have a No, secret trochu to bylo špatný, hlavně ode mě, když jsem nevěděl Španělsko. Možná ještě dáme rozhodující. Můžem dát rozhodující. Dáme rozhodující. Teď jsme si našli druhý kvíz, taky furt od Total Football Quiz, tak můžeme na A to. bude to naopak, že budeme hádat fotbalový tým podle národností. Tak jdeme na to. Budou to dva kvízy vlastně v jednom videu, takže to video bude trochu delší. Welcome to a Total Football Quiz Challenge. Guess the football team. Let's get started. First question. Začínám. No, tohle bude Já vím. Turecko. To chytalo Turecko. Oh, Arsenal? Man United? Guess the team. Jinak my počítáme si body ještě z prvního. Tohle je PSG, že? Ne. Jo, je to PSG, ale nevím teda. The Proč nechytat Donnarumma? correct No. answer is Nevím. To je nějaký nový. Počítáme si body z minulého kvízu a já už si přepisuju a jdu do vedení. Tady ten Madrid. Real. Ne. Jo, Tady asi to je Real. je, no. To by bylo. choose the correct option. Jo, ano, no a tohle to je... Počkej, Já to vím. víš. To je jednoduchý. Jo, City. The correct alternative Já Koukej jsem se se- na hru. Já jsem se zastavil na Marmošem a Salahem. question 5.
Můžu? Takže už vedu lidi. Atletico Madrid. Ondra srovnává. Je to Atletico. Yes. Takže Ondra srovnal. A já můžu jít do vedení. Počkej, vole. Bayern. Tak byl Guess to the Bayern. following question. To jsi vystřelil. Tak jdu já. Teď jdeš ty. No. Já No. bych řekl, že vím. Tak to já nevím. Já bych řekl, že Galatasaray. Jo. No to je správně. Tak já Ale nevím. bohužel to bod pro mě není, ale... Já bych řekl, že to bude Arsenal. And the answer is. No. Can you No, guess the yeah. next question? Tak to je Barcelona. Taky. Jo. Říkám Barcelona. Question 10. Tohle už ale bude Liverpool. Taky si myslím. Liverpool. Jo. Já bych řekl Al-Nassr, anebo Al-Ittihad. Al-Hilal, možná. The Al-Hilal. correct answer is. Ano, Al-Hilal. Hodně dobře. Ondra srovnává, já můžu jít do vedení. Já vím. Víš, Dortmund, ne? Ano, taky si myslím, ne? Tam má... Nevím, co to je, ale myslím si, že je to nějak to Kuirasi. No, Kuirasi. No. Guess the football team. Takže už zase jedu. Al-Nassr. Al-Nassr. Jo, nevím. Já mám Al-Nassr, ale nevím. Já nevím vůbec. Ano, Al-Nassr. On srovnává to. To bude Everton. Jenom podle golmana. The correct alternative is. No, Crystal Palace. To jsem nevěděl nějak. no, že můžeš jít do vedení. Itálie, bude. To PSG nebude, to byla, ne? To už byla. Nevím. Tottenham. Jo, asi. How many questions have you got right? To bude ACčko, ne? Já si myslím, že to je AC Milan. Jo. Arsenal? Já si taky myslím. Typuju The Arsenal. answer is. Ne, Lipsko. tak to jsem byl to špatný. Takže já si myslím, že tohle bude... Tohle je Lipsko, no, nevím vůbec. Guess who it corresponds to. Co jsem typl pak? Že to bylo zrovna předtím, kámo. Tohle bude... Juventus? Benfica. Question 20. Takže... Tyjo. Já nevím. Juventus. The answer is. Nah. Hodně Anglie tady je. Já si myslím, že vím. Jo, já vím. Já. Za mě Chelsea. Nevím. Ne.
Ty vole. Jsem nevěděl. Já můžu jít o vedení o 2, myslím. No. The correct answer Crystal is... Palace. Tam byl ale už. Guess the next one. Takže. Porto? Nevím. Titul Porto. Juventus. Už Juventus asi. Tak to bylo ven. Víš, jo. Jo. Aston Villa. Taky bych si myslel. Jestli Aston Villa bude správně do vedení o 2. Jo. Jdeš, no. Jo. To mám teď krásy, jo. Jedna s tím řekla. Aby řekl to. No. Takže vyhrál jsem tenhle kvíz. Ale už si můžu jenom do bonusu, no. Tohle bude Arsenal. Jo, tohle bude Arsenal. Koukneme se do komentáře, jestli jsem vyhrál o 2. Don't forget to subscribe to our channel. Check out these videos. Check if you answered our secret question from the previous video correctly. Challenge. Takže tady to je konec videa a vyhrál Vojta z obou kvízů. O 2 body a bylo to dneska těsný, protože po prvním kvízu nebylo rozhodnutí, tak dneska máte 2 kvízy v jednom videu a... O 2? Jo. Já jsem to jenom zapomněl připsat. Jo, dobrý. A tak teda se s váma loučíme a zatím mějte prostě hezky a tak zatím čus. Čau.